osobně jsem se s tím potkal fakt jako v roce 2005, vlastně v domluvě pro seniory v Holandsku. A byl jsem překvapen z toho, že je vůbec možné, aby na takovém, řekněme, to bylo asi 5000 městečko, se našlo 40 lidí, kteří dobrovolně a zadarmo chodí, prostě opravdu si sednou k té babice, k dědečkovi, třeba dvakrát za týden se s ním popovídají a vlastně mu zpestří ten jeho život. V té době jsme se trošku potýkali s nedostatkem dobrovolníků pro seniory, kteří žijí sami. Nejspíš by tam bylo nejlépe, kdyby to byli dobrovolníci třeba vrstevníci, aby to k těm seniorům byl někdo, kdo se s nimi dokáže dobře popovídat o těch věcech, které trápí stejnou generaci.